Tak. Tak, většina vydrželo, takže si vezmeme třeba M4 a 5-7. A uvidíme, jak to bude. Hele, to je super mapa. Co jsem, CDčko? Ho, tak to jsem dostal hroznou. Hej, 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 mi se to úplně zasekalo. Tak. Hej, cože? Takový strašný bomby. Jo, jo, jsem tu. OK. Štyme, 86. To je mám 55 smrčí. Okay. Ty vole. To jsou věci. Každopádně otevřem si potom 16 bylínek, snad to nebude zrovna lagovat. Uvidíme. Uvidíme, jak to půjde nebo nepůjde. Tady. Wow. Jsi tady? Jo, jo, jsem tu. Ale já se podívám na TeamSpeak, jestli náhodou tu není. Čekaj, já to tam napsat na chat. To s... Svitana Mala. A jdu se na chvilku jenom podívat na... Na... TeamSpeak, jestli tady náhodou někdo není. Scruffy. Co na TeamSpeaku? Čau, Scruffy. Jo. Nejsi s náma na tom ve hře? Já ne. Aha, tak já tě hodím, když tak vedle, jestli nevadí. Dobrý. A Pavle? Jo? Ne, nepresunem nás do ty stream roomky. Jo, můžem no. Tak jo, když tak hodíš mi tam, okay, prosím. Tak je do 3, 2, 1. Ale tečka, jo. Vyřešené. Oj. Pavle. Jo? Kdy můžeš otevírat? Už jsem to říkal, 19.40 asi. Ale to je deathmatch, ježiši. Oh my god. Ale teď už jsem to zmáčknul. Já jsem fakt špatný dneska. Oh my god. Jinak to, že o to nezabilo. To je špatný tě dneska. Proč? Protože to vůbec nedávám. Oh my god. To vidím. Já zkusím víc nouskop. Oh my god. Skoro mohl být headshot, ale co to bylo.
Bože, ty zvuky. Já jsem tady strašně moc, úplně to bych chtěl. Oh my god. Oh my god. Jop, je tam Star Trek. Akorát teď... Jak si to tam jde jeden s knifem? Teď se vůbec nebude počítat. Ale... Teda, aspoň bože, snad to začne. Aaaa. Nice. Tak, já se za chvilku rozjedu. Každopádně... Hej, to nemusí být úplně tam na té straně. Hej. Krego. Ty vole. Jsi tady? Jo, jsem tu. A neptej se pořád. Jsem tu furt. Když tak vypadnu. Já jsem zvyklý. Když tak vypadnu. Já jsem zvyklý, tak proto. To se furt ptám. Furně. Oh, to bylo krásně. Good voice. Oh, nice. What? No scope. Prvý. Headshot. Čau. Ah. Ty vole. Ups. Já se omlouvám, že teďka nekoukám na chat, pak se podívám zase za chvilku, až skončíme. Ups. Ty vole. Ach, to je to skvělé. Wow, 13 killů, 12 smrtí, no tak to je, tyjo. Proč to jde ještě raz? Nevím, ale... nevím vůbec. Oh my god. Tě furt nevím, nejde. Když mi jde. Ty vole, si jáš prdel? Jeden z nich to má hacky. Ne, spíš jsou dobrý tanky. Oj. Tak asi aj to, ale... Já prostě ztrácím slova, jak to tady dávají. Sakra. Ach jo. Já to tak lámím v závěpečku. Ty vole, to je fakt špatný. What? Furt červená obrazovka.
Daj trojku prosto. Scheiße. Čau, čau, Honzo, zdravím. Oh my god, já jsem nevěděl, že tam nahoře. Hehehe. Máš kortik? Jep. To jsem zjistil. Hej, proč jsem se lagnul? Kurňa. Shit. To je... To si děláš srandu. Ahoj. Ty vole, vy jste ho ještě fakt nedodělali? Já celkem byl nejúžší od toho zvuku. Hej, ty vole. Kurva tráp. Ze zádu. Ty chlapko. Ty jsi proti mě. Tak mi to neříkej. A na kota. Ty na chuj, pidar, to je jak je. Noin. Ale. Aha, hele, hele, hele. A už teďkom by měly být dropy. Wow, stihl jsem to. Remíza, OK, Polar, kamo. Yes. Nice, a to je taky dostal Vanguard, jsme dostali minimál. Ale proč nechroma? Proč nechroma? Každopádně za lagy se omlouvám. Za lagy se omlouvám, bude záznam. Každopádně... Já furt dostanu úplně... Počkej, já jdu k téčkám. Každopádně teďka budu chvilku odpovídat na... teďka budu odpovídat chvilku na chat, tak se si mě na něco ptejte. To je šetky, oho. A na něco normálního. Co? Ale. Hej, co to děláš, jo? Ale. Uklidíme to, jo. Oh, jo, ači, man. Boom, wow. Odkud máš Dragon Kinga? To mi dal Itemix. Ale. Zdravím, Jim Raynor. Já jsem zvládnul přečíst. Ej. A furt sakra. Někdo ho psal. Už to ho psal. Jop. Tady nadělám trošku bordel. Hehe.
Ty jo. No vidí, Pavel, vidí. No jak to? Ty jsi hajzlík. Nesmíš se prozrazovat. Ty vole, tady mi zavodají hráči. Tady je někdo rebel. Tady je někdo rebel a tady je s SKčkem. No kde jsi, Pavle? Aha. Oj. Nechci se prozrazovat. Neskore, pat. Hell yeah. Já tady nadělám trošku to dobře, jo? Ale. Tady nám někdo dává další kill. Jo. Jsem trošku rozjíždí. Jenom tak nebo nějak... Já se omlouvám, no, za to, že neodpovídám poradně, jak funguje giveaway, no, to neznám. Hele, na to je program, když tak jeden, normálně plugin. Na giveaway. Cože, co jsi říkal? Že to jenom tak odpírat, nebo nějakou zbraň budeš odpírat? No, uvidíme. Já budu odpírat normálně jako bedny. Jenom za sebou, potom těch 16. Jo. Kolik máme? 40, takže až dohraju tady tu hru, tak už budu odpírat. Oj. Kde seš? Ty jsi furt proti mě, ale já jsem si můžu najít. Aha. Tak to tak bude. Už jenom 30 sekund wow. A i kávol jde otevírat. Kejsky na vaši přání. Řeknete jako kejsku a nějaký klíč. Pak. Ne, tak to vůbec není. Aj. OK, tak ještě dohrajeme to vlastně úplně. Co se stalo? Vůbec nevím, co se stalo teďka. Jseš tady? Jo. Neptej se furt. Padl mi mikra. Proč? Tebe to vadí. Ale hele. Hele ne. Zavládlo tady na chvíli takový ticho. No, už za chvilku ještě 4 minutky a pak budeme otvírat. Dámy a pánové, 4 minuty a je to tady. Padne dnes knajp, nebo ne? Vaše stávky, prosím. Snad se to úplně ne to. Ten, kdo prohraje... Giveaway možná bude, možná nebude, uvidíme, co spadne. Uvidíme, co spadne. To je nějaký dárek. Ale... Chcete to toho lidi? Pište na stream. Máte dneska knáž, nebo ne?
co mi to seká, kurva. Já jsem v takové. Wapa. Ach jo, přichodí přes půl. No to je prostě jedno, no, protože tady to není náš server a nějak to tady prostě to neřeší. I když se to nemá, no, prostě. Zdravím, Bufé, čau čau. Já jsem zase na chvíli odjel glitch, tak to je. Oh my god, hele, nechoď přišel přes půlku, to se nedělá v té mapě. Co? Že se nechodí přes půlku v této mapě. Já jsem tě neslyšel. Že se nechodí přes půlku v této mapě. Proč? To je iMapa. To nevadí. A já jsem rebel. Novou M4, jo, jo, to mi dávala Ethnix. Ty jsi Dragon Kill, ty dáváš nějak moc. Ale? Tak. Oh my god, tam je moc nějak, tam jsou úplně nakvádrovaný. Co to je? Ale uhni. Tak. Už mi to začíná hrát, jo? Hala mě. Co? Yes. Ale, tak jsem si kleknul. Konečně. Yes. Tak, i dobře, dobře, si můžu, ale ještě jsem mě nepřidal. Hele, já to dost mažu, protože tam je moc lidí a musíš mi napsat dva profil, když tak. Přidej si mě nebo něco takovýhleho. Každopádně, už teďka to mám úplně plný, takže s tím přidáváním je prostě problém dost. 50 sekund lidi a jedete otevírat kejsky. To nechá mě. Třeba taky ne. Proč? To nevíš. Myslíš, nech to na mě, nech to na mě. Dropni ty dneska knife. Určitě jo, dneska spadne knife nějakej. Violet Marvel Factor New, Star Trek. Děkuji. Mě by takový padl, já bych sem se... Co to je za server, už teďka akorát půjdem ze serveru pryč. Každopádně psal jsem ho tady na chat. Hele. Dva. 4, 3. A dostal jsem ještě. 1, au, já jsem si trhl sluchátka. Tak jo. Já se odpálím. 50 kilů, hráli jsme tady. Tak co je, si to, že známe i neznáme. Nemůžu se rozsvítit, protože jsem, bohužel mi právě jsem to na začátku říkal, spadly mi všechny žárovky, opraskly mi všechny žárovky.